Vidím dneska ty reklamy v televizi, tak mě to nedá, to musím každý opakovat. Když uvidíte ty vánoční reklamy, přepínejte ty televize. Skutečně Vánoce nejsou o honbě za zbožím. Nemusíte mít všechno, co v té reklamě říká, že mít musíte. Teď jsem viděl úplně nejhorší reklamu, kterou jsem kdy viděl. Když sedí u vánočního stolu všichni a teď tam jeden telefonuje, má nový telefon, nějakou novou inteligentní síť. A víte, jaká je pointa? Zapomněli babičku na nádraží. No to je přesně to, co by se stávat o Vánocích nemělo, protože Vánoce nejsou o nakupovacím schonu, nejsou o těch nakupovacích orgiích, ale jsou o tom, že se sejdete s přáteli v klidu, se svou rodinou, popovídáte si, prostě budete mít na sebe čas a využijete to k tomu, abyste si na tom konci roku trošku odechli, zkalkulovali, jak ten rok vypadal, jak to je s váma, jaké máte hodnoty v rodině, co ty vlastně vaše děti chtějí. Hezké Vánoce všem!